Takže Jarek Cemerek, tanečník, choreograf, ale hlavně vynikající pedagog, který učí po celém světě. Jarku, můžeš mi říct, jaké to je dostat se takhle na pedagogickou špici, vlastně, aby tě oslovovali všechny nejdůležitější univerzity, které učí tanec nebo konzervatoře? Tak to je moc dobrá otázka. Já bych řekl, že konkrétně Juilliard School v New Yorku, tak tam jsem byl pozvaný, protože já jsem jednou učil v Německu v létě workshop v Drážďanech a na tom workshopu byli dva studenti z Juilliard School. Oni zároveň měli i moje hodiny na tom workshopu a když se pak vrátili zpátky do New Yorku, tak o tom promluvili vedení Juilliard School a ti mě pak pozvali, jestli bych přijel učit. No tak jsem samozřejmě nabídku velmi rád přijal. No a pak mě pozvali dokonce i choreografovat a učit. A od toho se to vlastně všechno odvíjí dál. Jedna takováhle zkušenost a vlastně informace v životopise tě posouvá zase dál a otvírá zase nové pomyslné dveře. 5, 6, 8. And suspend. And get closer. Quiet. Jarku, jak vypadá teda hodina současného tance Jarka Cemerka? Takže mám dvě zásady, to řeknu. A jedna je právě vytvořit takovou atmosféru, ať se každý cítí dobře a může rozvíjet svůj potenciál, protože ten je samozřejmě u každého jiný. Jo, někdo má méně, někdo víc. Záleží na talentu, dispozicích i mentálního nastavení, jak sebe vidí jako umělce. A pak je to zásada zpětné vazby. Ne taková ta obecná jenom, ale především ta individuální, kde každý ví, jak na tom je. Já to tak jako vnímám trošku jako, když předstoupíš před ty studenty, tak on ten tanec už v nich někde je, ale ne v těch koordinačních schopnostech technických, ale právě v tom potenciálu. A Jarko, ještě mi teďka řekni, ty učíš i klasický tanec, i současné techniky teda taneční. Vidíš to nějaké rozdíly nebo nějaké spojnice? No, tak já musím nejdřív říct, že souhlasím s tím, že jsou to dva oddělené světy. Já bych řekl dokonce hodně oddělené světy. Já to tak vnímám, protože je to i v hudbě takto. Klasická hudba je svět sám o sobě a současná hudba je svět sám o sobě. V herectví taktéž máš klasické herectví, které je často kritizováno alternou. A zase to klasické kritizuje tu alternu. A v tanečním umění je to taky, že občas svobodní umělci možná i někdy právem třeba si stěžují, že balet Národního divadla je placený z peněz daňových poplatníků a tudíž by všechny ty díla měly být dobré, ale jak víme, tak i některý ten balet se povede, některý se nepovede. No ale taktéž v tom konceptuálním umění taky. Něco se povede, něco se nepovede. No takže já vidím vlastně v tom nepřátelském postoji, pokud je tam jisté napětí mezi těmi světy, které jak si umožňuje, aby vznikly otázky, které ty světy můžou společně zodpovídat, tak si myslím, že ten obor může růst. Ale pokud tam mezi něma to napětí není a je tam jenom pošpinění toho druhého oboru, tak je to dle mého názoru velmi špatně a ubližuje to tomu oboru a ubližuje to i těm, kteří ho špiní, ten druhý svět. Já ještě zůstanu chvíli u té oscilace mezi vlastně tím, tou technikou klasického tance, kdy jde hodně o tu disciplínu a těmi současnými technikami, kdy jde třeba hodně o to ponořit se do těla, vnímat svoje tělo, kde vlastně navazujeme na nějaké somatické techniky. Co si myslíš, že je vlastně pro tanečníka nejdůležitější pochopit a co tyto disciplíny vlastně, abych já byla co nejlepší tanečník, co je nejdůležitější? No, tak já si myslím, že aspoň jsem zastánce toho, že každodenní trénování technik je jako primární k jakémukoliv dalšímu tanci, třeba i během dne nebo rozvíjení se. Ale ta samotná oscilace mezi disciplínou a volnou tvorbou je jako vlastně strašně složité téma, které by samo chtělo kulatý stůl a diskuzi. To je něco takového, co se nedá ani uchopit tady, ani tady, aby člověk jako řekl rychle, co si myslí. Ale kdybych to vztáhnul právě na taneční vzdělávání, tak si myslím, nebo co já pozoruju ve světě,
že jsou tendence jaksi diskutovat o tom, jestli zavést i předměty, kde bude mít student prostor rozvíjet svůj potenciál, třeba i svoji uměleckou tvorbu. No a tak slyším tyto diskuze velmi často, ale já si osobně myslím, že není úplně nutné zavést speciální předměty, protože samozřejmě každý umělec, který cítí, že má nějaké nutkání a puzení něco tvořit, tak to prostě bude dělat. A tak jak si myslím, že samotné studium choreografie třeba je, mám u toho takový velký otazník, co se vlastně můžeš učit, jo? Když ty máš teda nějaký svůj vnitřní hlas, který ti pak někdo bude trošku jakoby komentovat a šibovat tě někam jinam, tak vlastně jak, do jaké míry je tam ta moje svoboda a není. Jak vlastně se, Jarku, dneska učí současný tanec, nebo hlavně ten současný, když vím, že učíš i jiné styly? My tady na jednu stranu máme již léty prověřené techniky, jednak klasického baletu, techniky moderního tance. Jo, máme tady techniku Limona, Grahamovou techniku Cunninghama. A v současném tanci to jsou release technika, counter technik třeba, které jsou všechny velmi propracované a do detailu promyšlené. Jo, takže student ví, co se učí, pedagog ví, co učí. A tudíž kritéria v těchto technikách jsou zcela jasné. Jo, student ví, kam spěje, v čem se lepší, v čem se nelepší. No a pak tady oproti tomu jsou techniky. Tady si dovolím techniky dát do uvozovek, protože co vidíme je mix všeho možného. Je tam moderní technika, do toho trošku baletu, do toho i třeba bojové umění, často dneska akrobacie, gymnastika. No a tak trochu se u toho zapomíná, že současný tanec je umělecká disciplína a ne sportovní či bojová. Já jsem zažil jednu zkušenost mám se šířením současného tance, a to je, když jsem měl soubor v Dánsku. No a jednou jsme takhle vystupovali na jedné škole se sportovním zaměřením, především fotbal a hokej, tak to si dovedeš představit. My jsme tam přijeli, ředitelka za náma běží úplně splavená a jakože je chyba, administrativní pracovnice udělala chybu, nám to začíná v 16, ale v 16.05 začíná na obrovské plazmové televizi mistrovství světa ve fotbalu, tudíž všichni odejdou. No tak já teda děkuju, to je milé, ale já jako samozřejmě na sílu nikoho držet nebudu v té obrovské tělocvičně. Tak snad tam někdo, kdo studuje ping-pong, třeba zůstane, nebo já nevím, plavkyně nějaká. No a tak předvádíme těch 10 minut, že jo, tančíme tam tu choreografii v té tělocvičně, jak to máme hrozně rádi v těch tělocvičnách. No a 10 minut končí, ředitelka otvírá obrovské dveře, nikdo neodchází, ona je zase zavře. Tak já na tu kolegyni, tak co budeme dělat? Tak jako máme teď vést diskuzi nějakou, tak co kdybychom je zvedli? Tam bylo asi 200 studentů, že jo, takže ta tělocvična obrovská. Tak jsme řekli, tak se postavte všichni a my vás naučíme kousek z toho, co jste teď viděli. Pojďte si to zkusit, jaké to je. No a tak jsme je učili kousek z té choreografie a pak jsme je dali do dvojic, takže třeba dva fotbalisti se tam zvedali do zvedaček nebo hokejista s basketbalistkou dvoumetrovou. A tak jako velmi vtipné momenty. No a já jsem si u toho všiml, že najednou tam nestojí v rohu jen ta ředitelka, ale že tam je celý ten pedagogický sbor, včetně vedení, ještě managementu, a každý si to na ten mobil natáčí, ty svoje sportovce, jak tam jako se navzájem zvedají. No já ti povím, my jsme se nasmáli, opravdu to byl zážitek. No a ono to máš takovou dohru, že oni pak celá škola koupili jedno představení a přišli se na nás všichni podívat, aby viděli zbytek toho duetu, jak to dopadlo. Ty se často, nebo aspoň někdy jsem to zaznamenala třeba i na těch sociálních sítích, vyjadřuješ i k otázkám, jako které se na české taneční scéně nějak vyjeví. A vyjadřovala ses třeba taky k otázkám toho, když Miřenka Čechová napsala knihu Baletky a rozvinula se veliká diskuze. Ty jsi byl jedním z diskutujících. No, tak ona vlastně celá ta věc začala v souvislosti s knihou Baletky Mirky Čechové, kterou napsala a ke které se vyjadřovala v médiích, včetně České televize. No a já osobně vidím hlavní problém v tom, že v těch svých prezentacích Mirka, ona se neprezentovala pouze jako autorka, spisovatelka svého literárního díla, ale také jako vědkyně, jako fundovaná osoba, jako umělec taneční a také jako pamětnice toho, o čem píše v té knize. Takže
Jo, je tam jedna strana umělecká, ta spisovatelská, a jedna ta vědecká, ta, kde jaksi její slova už mají zcela jinou váhu. Jo, takže tam si myslím, kde má svobodu jako spisovatelka zobecňovat malinko, přikrášlit, jo, přemrštit to, jo, přehnat, tak si myslím, že v momentě, kdy promlouvá jako vědkyně, tak já osobně si myslím, že by mělo být všechno podložené nebo jakoby opřeno o jasná konkrétní data. No a já si myslím, že v ten moment ty nepravdy získávají punc pravdivosti a z tanečního vzdělávání se stává cosi strašného. Já bych řekl a priori strašného. Jo? Takže všichni pedagogové konzervatoři dostali nálepku tyranů. No a z baletu se stalo pokrytecké umění, které se sice tváří navenek jako jemné a vznešené, ale v podstatě je to, jak bych řekl, je to taková krvavá záležitost. Jo? No a toto vše prošlo bohužel médií, dokonce Českou televizi. Ono už to nikdo nesmaže, ono to v tom prostoru je a kvasí. A to se samozřejmě takto dostalo rodičům a jejich dítěte chtivého baletu. No. Takže já vidím, že tady vznikl zcela zkreslený obraz o tanečním vzdělávání, o baletu a o tanci vůbec. No a proto jsem se ozval. Jak to na těch školách tedy je? Protože kdo jiný než ty bys nám teďka mohl vlastně říct, jaké jsou ty přístupy na těch zahraničních školách? Jak? Ano, samozřejmě v každé zemi jsou malinko rozdíly. Záleží taky, když porovnáme studium v Americe, studium v Evropě, kde jo, v Americe ku příkladu student Juilliard School zaplatí za rok v přepočtu tuším 1 000 000 korun českých, takže za 4 roky studia jsou to 4 miliony. Když vememe v potaz, že pedagogové, a to i špičkoví pedagogové, třeba z New York City Ballet, mají roční smlouvu pouze, kterou mají třeba 3 roky po sobě prodlužovanou a pak třeba dostanou smlouvu na 3 roky, tak to je zase úplně jiná situace. Takový pedagog si samozřejmě nedovolí vůbec zneužít svoji moc, protože je pořád pod jakýmsi drobnohledem. Navíc tam funguje velmi dobře zpětná vazba pedagogů, jednak tomu pedagogovi, ale i vedení školy. Takže celý ten obor roste vzájemným nějakým dialogem a neustálou výměnou zkušeností. No a tady, když si veme, že vlastně pedagog nastoupí a za chvíli už má dobu, smlouvu na dobu netrvalou, tak jo, nic mu nehrozí, nikdo ho nemůže vyhodit. Jarku, my se bavíme o tvé pedagogické tvorbě pořád, ale ty jsi taky vynikající tanečník a taky jsi udělal spoustu choreografických děl, které měly i velké úspěchy. Jak přistupuješ k tady té svojí jako kariéře profesní? No, tak choreografická tvorba tam samozřejmě záleží na tom, pro koho je to dílo určeno, jestli je to pro studenty univerzity, kde třeba nebudu mít možnost si vybrat z těch studentů, kde budou muset být všichni. To je případ právě choreografie pro Juilliard School v New Yorku, kde já jsem musel pro všech 22 studentů choreografovat a ještě tam bylo takové jako nepsané pravidlo, že by se všichni z nich měli ukázat v tom, co jsou, v čem jsou dobří. No, takže to je jeden druh práce, zakázka, kde je to přesně dané, tolik lidí, nemůžeš si vybrat. No a pak je to moje osobní tvorba, kde si můžu vybrat tanečníky a je tam taky samozřejmě jistá volnost v tvorbě, kdy já můžu pozměnit malinko ten koncept, můžu to rozvinout někam jinam. Čím se vlastně ty úplně nejlépe cítíš? Je to nějaký tvůj materiál pohybový, který si sám vymýšlíš, anebo jsou to teda nějaké techniky, jak jsme se o tom bavili, které si jakoby načerpal během těch studií? To je ale zajímavá otázka docela, to je fakt. Já si myslím, že jsem samozřejmě ovlivněný tím, co jsem studoval a tím, s kterými choreografy jsem pracoval, že to tam samozřejmě ten otisk prstu někde je. Ale já osobně mám nejraději civilní pohyb lidí, který jsem zpracoval právě ve Void Amongst Humans, v tom duetu, kde jsem hledal já sám inspiraci u lidí na ulici. Takže jsem často chodil třeba do parku si sednout a pozoroval jsem lidi, jak jdou, když někdo spadnul, jak se zvednul, jakým způsobem se zvednul, když spadnul, jakým způsobem padal. A já jsem měl najednou v hlavě taková jako krátká videa toho,
jakým způsobem spadnul nebo jak se zvedal. Jo, ne jako celý ten pád, ale jenom ten kousek. A pak jsem na druhý den na sále zkoušel se na tu zem dostat a převést to do taneční řeči. No a tak to mi je nejbližší. Takže když bych tvořil zase své dílo, tak to bude vycházet z civilního pohybu lidí kolem mě. Takže by se dalo říct, že Rick Semerick hledá vlastně něco výjimečného na obyčejných věcech. Jo, dá se to klidně takhle říct. Tak jo. Tak dík. Děkujem.